co si můžeme odnést ze života úspěšných lidí, tak nejen o tom jsem si povídal s dalším hostem mého podcastu a tím byl Dan Tržil. Člověk, který i mě inspiroval k tvorbě podcastu Myšlením na vrchol. Dan zrovna nedávno vydal tuhle tu knížku Proti proudu. Jmenuje se stejně jako jeho podcast. Já věřím, že ho budete znát. A protože já už jsem si jeho knížku koupil, tak mi Dan tuhle podepsal a nechal mi tady jednu jako dárek pro někoho, komu by mohla pomoct. A já jsem se rozhodl, že ji daru jednomu z vás, jednomu z posluchačů mého podcastu. Poslechněte si náš rozhovor a napište mi potom do mého e-mailu, jakou nejsilnější myšlenku si z něj odnášíte. A já vyberu tu nejzajímavější odpověď a daruju vám danem podepsanou knížku. Tak já se těším na vaše zprávy a užijte si naše povídání. Dnes za mnou do podcastového studia ve Space Cafe na Andělu přišel mimořádný host a tím je Dan Tržil. Čau, Dané. Ahoj, Lukáši, díky za pozvání. Hele, Dané, než ti vlastně položím úplně první otázku, jo, tak já bych ti vlastně chtěl nejdřív poděkovat. <laughs> Protože ty si nám asi před třema rokama pomáhal rozjíždět první podcast pro First Class a vlastně se inspiroval natolik, že díky tobě jsem začal sám tvořit podcasty a musím říct, že Samotná ta tvorba mě neuvěřitelně někam posunula, nakopla v životě. Díky tomu jsem potkal nový lidi a vlastně by se to nestalo nebejt tebe. Takže já ti děkuju. Ale hrozně rád to slyším a díky moc. No. Já jsem přesně tak jako občas, když člověk rozjímá, jestli to, co vlastně dělá, má smysl, tak jsem rád, že <laughs> jsme se tady třeba potkali a řekl si, že nějaký smysl to mělo. <laughs> co vlastně tebe samotného k těm podcastům přivedlo? Já vím, že jste říkal si milionkrát už v podcastech, ale pojďme to třeba říct mým posluchačům, kteří to ještě neslyšeli. Hele, asi to má dvě roviny. Mě podcasty začaly hrozně bavit jako posluchače. Já jsem prostě byl vlastně hrozných fanoušek podcastů. Já jsem to objevil, když jsem byl rok studijně ve Švédsku a vlastně tak náhodou si myslím, že jsem objevil nějakou, jako tenkrát v jednom z těch prvních iPhoneů, nějakou fialovou apku a říkal jsem si, co to je. A našel jsem si tam prvních pár podcastů a přišlo mi vlastně neuvěřitelný tenkrát, že můžu poslouchat nějaký lidi v Americe, kteří jsou jako v okrok, v dva, v tři přede mnou a a oni dost jako upřímně a prakticky sdíleli to, jak vlastně tou cestou postupovali a co dělali. Mě hodně tenkrát zajímal takový osobní rozvoj a biznis a tak dále. A ještě tím, vlastně, že jsem poslouchal to v angličtině, tak mi to přišlo takový jako dvě mouchy jednou ranou, že zároveň tak jako pasivně trošku trénu tu angličtinu a, a, nějakým způsobem to střebávám. Takže to bylo super. A vlastně dlouhou dobu jsem podcasty poslouchal, byl to takový můj hlavní zdroj sebezdělávání a osobního rozvoje, jestli tak můžu říct. A vlastně do dneška je. A já jsem vlastně přišel časem na to, co ty si říkal, že ten proces tvorby je vlastně hrozně zajímavý a já jsem vlastně začal hlásat, že člověk je dobrý, když má nějaký hobby projekt. Jo? Když máš třeba nějakou práci, vlastně všechno v pohodě a vedle toho máš ještě něco svýho, kde se prostě můžeš jako kreativně vyřádit, kde můžeš zkoušet nové věci, kde děláš prostě něco navíc a já jsem si to třeba všímal, že když jako nabíráš nějaký lidi nebo hledáš vlastně lidi, že to je velký ukazatel, že to, že ten člověk dělá něco jiného než jako jeho práce, jako něco navíc, že je vlastně hrozně silný a trošku to ukazuje, že ten člověk má, nevím, jestli říct, jako růstový mindset, nebo jak to říct, ale já jsem měl takový období, kdy jsem dva, tři roky vlastně tak jako hodně žil takovým kočuným životem nomáckým a cestoval jsem a psal jsem z toho blog. Ale vlastně to psaní, ta forma mi nikdy nebyla moc blízká, nikdy by to vlastně nešlo ani na škole. A pak, jsem se vrátil do Čech, když jsem se jako uvědomil, že teda to místo, kde chci zakotvit, jsou zpátky ta Česká republika, že s tou vší vděčností, kterou získáš, když hmm. jako cestuješ všude možně, poznáš, jak dobře se tady máme. Přesně, konečně si uvědomíš, jak dobře se tady máme a jsem na to koukat trošku jinýma očima, tak jsem si řekl, že vlastně škoda, že tady nikdo ty podcasty nedělá skoro. Jako samozřejmě něco Petr Mára už tenkrát něco dělal, ale bylo to jako velmi málo a já jsem si říkal, hele, tak mě to vlastně př přineslo tolik dobrých věcí do života, tak já zkusím dělat nějaký svůj podcast a začal jsem to čistě jako takový hobby projekt, že jsem si prostě zval zajímavý lidi a tenkrát jsem si hodně ptal na to, jak vlastně přišli na to, v čem jako jsou dobrý. Jo? Protože jsem byl takový jeden člověk, který uměl od každého trochu a nevěděl jsem úplně tu svou cestu, jako na kterou se mám vydat. Jsi vlastně jako nevěděl, v čem bys chtěl být tím mistrem, řekněme. Jo, jo, přesně tak. A vlastně mi přišlo, že jako skvělý způsob, jak to zjistit, je ptát se teda těch mistrů, jak na to přišli oni. Takže jsem takhle skrz ten podcast už začal řešit trošku svůj problém a ukázalo se, že to baví i nějaký další lidi a asi po roce vlastně toho hobby projektu jsem měl takovou kariérní křižovatku a vlastně jsem se rozhodl, že se podcastům zkusím věnovat na plný úvazek a že se zkusím stát tím teda českým člověkem na podcasty, což vlastně tenkrát bylo hrozně snadný, protože přesně podcasty tady nikdo nedělal. Jasně, no. Takže já jsem se do toho jako vrhnul naplno a je to nějakých 6-7 let. No. Dneska tě to uživí už? Jo, jo. A jako uživilo mě to v podstatě, myslím si, že tak po prvních dvou letech. Mm -hmm. Jo, že první, já jsem si vlastně, já jsem byl v takové situaci, že jsem měl našetřený peníze díky týmí předchozí práci asi na půl roku života a řekl jsem si, hele, tak já jsem vždycky chtěl zkusit něco svého a říkal jsem si, kdy jindy, teď jsem bez závazků, mám nějaký úspory, tak dám tomu šest měsíců a prostě zkusím rozjet uh, ten freelancerský nebo živnostnický život v podcastech. A mám šest měsíců a při nejhorším teda po 6 měsících si stejně najdu tu práci, což byl ten plán. jsem vlastně si jako neměl co ztratit. Jo, přesně. Říkal jajno. jsem si, hej, tak jako buď si tu práci budu hledat teď, nebo to kráv odsunu. A po těch šesti měsících se přiznám, že to furt jako nebylo jasný, jo? že to prostě občas to vidělo 10 tisíc, občas 15, jako něco to vydělalo, ale nikdy to nebylo tak, aby to bylo úplně na to plnohodnotní jako žití, ale na druhou stranu jsem ty úspory spotřebovával teda méně, než jsem si myslel a vydržel jsem, a po nějaký, myslím, že roce, roce a půl to vlastně začalo dávat smysl a začalo to růst a pak mi pomohlo i to, že podcasty se vlastně staly populárníma nakonec, že ta vlna, hmm. v kterou jsem doufal, že přijde z té Ameriky, kde jsem viděl, jak už to je velký a rozvinutý, že přišla jsem. Hmm, hmm. Tak možná trochu máš na tom dost velký úděl, že ta vlna sem přišla, že si sám jako spopularizoval vlastně tenhle ten formát. No, možná to je i dobou, kdy vlastně, že to nabízí jak už technologie, tak no. i to, že žijeme opravdu rychlý ty životy a chceme ty informace střebávat rychle a efektivně. Já aspoň takhle já vnímám ty posluchače podcastů. Ty jsi zmínil docela zajímavou věc a připomněla mi rozhovor, který jsem tu měl před týdnem s Alenou Čermákovou, která vlastně jako v 45 letech opustila kompletně svoji kariéru a skočila fakt jako do prázdného. Říkala, Hle, měla jsem hypotéky, úvěry, prostě Jo, ale věděla jsem, že mě tohle zabije, tenhle život. Jo. Že jsem prostě přesně nevěděla, jako v čem, jaký je to moje poslání, když to řeknu. Jo. Jo. A skočit do toho prázdna s tím obavama a vědomím, prostě jako, že vlastně můžu o všechno přijít, co jsem tady třeba celý život budovala. Nebylo vůbec jednoduchý. ale vlastně říkala, že zjistila, že když skočila, tak to šlo mnohem s než jako si vůbec představovala. To je takový to stoický, jako že se nejvíc bojíme toho, co se vlastně nikdy nestane. Jo, a jako asi respekt před všema lidma, kteří tohle dělají ještě s dětma a s hypotékama no, a tak dále. Jo. Já jsem naštěstí, jako svým způsobem jsem taky ten moment dlouho oddaloval a máš takový tu past, že si říkáš, ještě toho musím víc zjistit, ještě se toho musím víc naučit, jo, ještě že. se musím jako zlepšit a svým způsobem to pak se z toho může stát jako nějaký způsob prokrastinace, že jo? Ještě si přečtu další tři knížky, abych to viděl ještě líp. Jo? To Což... je taková ta tvoje afirmace prostě, jo, jo. teď není ten vhodný čas, že jo, ale jakmile si tohle říkáš, že to není nikdy, že, jo? že teď není ten vhodný čas, ti vlastně programuje tu hlavu, že prostě není ještě vhodný čas. Že jo? No, přesně tak, jo. Na druhou stranu, hele, jsou lidi, kteří si myslím, že jim může vyhovovat přesně jako být zády proti zdi a nemít jinou možnost, než uspět, což si myslím, že ve chvíli, kdy máš jako takhle přesně hypotéky a tak, tak do toho jdeš. Já si myslím, že to přináší jako docela velký množství stresu. Jo, hmm. Já třeba na tohle nejsem a spíš jsem zastánce trošku jako vlastně dělání té druhé věci bokem, po večerech, po víkendech a když vidíš, že to má nějakou, jak se tomu říká, jako trakci, nebo že to dává smysl, trošku si to otestuješ ty vody, tak jako spíš přeskočíš jako z jedné strany na druhou, než by si úplně skákal do neznáma a pak se teda učil plavat. Dokážeš si vzpomenout ještě na svůj první podcast, který jsi dělal v protiproudu? První podcast byl s Robertem Vlachem, tuším, z Navolný noze. Pamatuju si na to, protože jsem vlastně celou dobu měl svůj poznámkový blok, kde jsem měl seznam otázek, na který se chci zeptat. Vlastně jsem ho vůbec neposlouchal, skoro se mi odpovídá, jenom jsem se furt soustředil na co, co bude moje další otázka a, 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 a aby náhodou nebylo trapný, chvíle ticha. Naštěstí Robert to je jako docela zkušený člověk, který už měl několik rozhovorů za sebou, celkem otách sám ale jo, samozřejmě ty první, pak myslím, že druhý nebo třetí byl Adam Arčán. a pak Tomáš Slavík, což je bajkér, Tomáš, jsem totálně pokazal zvuk, takže jako měl jsem dost podobný porodní bolesti, asi jako každý, kdo z nějakou novou věci začíná, ale myslím si, že docela důležitý je, že já jsem se ze, ze začátku řekl, že vlastně, že i přesto, já jsem si dal takový jako velmi nízkou, řekl bych, kritérium úspěchu. Já jsem si řekl, že i kdyby to prostě pomohlo jednomu člověku, takže mi to dává smysl. A řekl jsem si, že i kdyby to nikdo neposlouchal, tak minimálně já se naučím pokládat dobré otázky, což mi přijde takový jako univerzálně dobrá schopnost do života. A říkal jsem si, že přemýšlím ještě, co byly ty další věci. Měl jsem takový dvě nebo tři věci který ti vlastně říkali, že to dává smysl. Jo, který mi říkali, že to dává smysl a nebyli, trošku, nebyli vlastně závislí na, na tom, jestli to poslouchá jako 100 nebo tisíc nebo 10 tisíc lidí. Hmm. Uh, ty jsi to zmínil, že už vlastně se venuješ podcastům 7 let. Uh, podle toho, co já jsem si zjistil, tak si vyspovídal víc jak 160 osobností. Uh, podle čeho si ty hosty vybíráš? Třeba konkrétně do proti proudu, protože to je asi nejznámější podcast. Tvůj. No, v protiproudu jich bylo 160, myslím, že napříč těma podcasty, který dělám, to bylo možná 300-400, hmm. ale jako ono těch kanálů, co jsem dělal, nebo dělám je několik v protiproudu to je hodně, pro mě to kritérium je, že ten člověk je jako nejlepší nebo jeden v nejlepším v tom, co dělá a zároveň má dle mých kritérií nějaký jako smysluplný život, trošku jako vyrovnaný ty životní role a prostě je to nějaký vzor, vzor který bych chtěl předávat. Hmm. Jo, takže uh, myslím si, že to je hodně o tom. Co já chci teď předávat, je prostě jak si jako vytvořit ten život podle svých představ. Takže ty lidi jsou často takový jako architekti, kteří si nějak jako nadizajnovali ten život tak, jak chtěli, jak si jim v tom bude žít dobře a byli schopni si to podle toho postavit. Jo, což je vlastně jako dneska to hlavní téma. A samozřejmě občas tam zahrnou i jiný, podle mě důležitý témata, který prostě člověk by měl znát, pokud chce být úspěšný v tom světě. Jo, jako, já nevím, dezinformace, já nikdy to je třeba ekonomie, protože prostě je dobrý se to nějakým způsobem vyzná. Hlavně ty témata se prolínají, že jo? Asi jako říct si, hlavně mě zajímá jo. jenom tahle oblast jo. a všechno v ostatní ne. Jako ono to s tím souvisí, že jo? To no, sami jako, my se ve First Class hodně orientujeme na vztahy, uh -huh. což je oblast, která se prolíná celým životem, v no. co děláš, že jo? Prostě když budeš mít blbý vztahy na pracovišti, tak to odnese tvůj osobní život a naopak, že jo? Prostě, že tohle jsou jako věci, které se samozřejmě prolínají. Co mě se jako líbí na tvém podcastu a co si myslím, že hodně podcasterů jako nedělá, nebo nechce jako pomlouvat, ale to je to, že si furt jako držíš tu svoji linii zajímavých osobností, jo, že si tam prostě nepozveš nějakýho influencera jenom kvůli tomu, že to prostě vyhypuje nějaký zlídnutí, ale ve výsledku obsahově tam ten člověk pak toho moc neřekne. Jo. Nebo teď je prostě in, tady ta holka, tak si udělám rychle rozhovor, jako dokova to žaví, abych si prostě nazbíral, nazbíral to publikum, ale vlastně potom ani nevím, jaký to publikum mám, že jo, protože prostě šahám jenom podle toho, co se líbí a co je zrovna in. Já jsem rád, že si z toho všimnul, protože já to tak mám, že mám jako extrémně vysokou laťku a fakt se snažím, aby každý ten rozhovor člověku něco dal a aby naopak ty lidi ve mně měli takovou důvěru, že si poslechnou i člověka, který ho neznají, protože já tam spoustu těch lidí vlastně není veřejně úplně známých a věřím, že díky tomu, že jsem je pozval, že to vlastně bude mít kvalitu. Ale máš pravdu, no. jako já doufám, tak jako žiju v tom, že všichni posluchači poslouchají každý díl, jo, což samozřejmě není pravda, jo, a vím to. Ale já jsem prostě takový, že fakt jako chci, aby tam každý ten díl měl kvalitu. Vlastně 99% lidí, kteří mi třeba píšou, tak vlastně odmítám snažím se tam tu laťku držet vysoko a... Jako přiznám se, že já jsem si to hodně řešil v sobě třeba minulý léto, kdy jsem měl jako chvíle má takový splín a říkal jsem si, hele, já jsem tady s těmi podcastem jako začínal a, teď už je tady spoustu větších a úspěšnějších podcastů. Na druhou stranu jsem se přesně vrátil k tomu, jako že já vlastně vím, proč jsou úspěšný. Že jo? A ty jsi to zmínil, jako můžeš si zvát influencery, řešit aktuální témata, politiku, Investice třeba poslední dva roky jeli hrozně a dalo se na to svíst na té vlně. Teďka si upadly trošku, protože nikdo neví, co by co by říkal, protože nikdo neví, jak má investovat. Jo, jo, jo a, a jo, nebo prostě senzace, aktuální zprávy a tak dále. A m, já mám ten přístup takový, že já prostě jako mě to vždycky začíná tak, že já to dělám tak, abych to chtěl já poslouchat. Hmm. A díky tomu tady ty věci možná dávám trošku bokem. Já jsem si to trošku připodobnil jako k médiu. Víš? já jsem si říkal, hele, tak vlastně ono není úplně tajemství, proč ten jako blesk je tak populární. Jo. Vlastně dalo by se to skopírovat. A vedle toho máš třeba deník N, no, jako já beru. A říkal jsem si, a chci vlastně já, nebo proti proudu, být spíš ten blesk, nebo spíš ten denník N. A vlastně tím se mi to vyřešilo, protože říkám, já bych vlastně nechtěl být blesk, i přesto, hmm. že to má jako větší čísla a tak dále. A je zajímavý, že. Tu a tam jsem nějaký vlastně influencery měl, který podle mě mají co říct a napadá mě třeba Kovy nebo, nebo Ben Kristoval, Bena jsem měl taky a oni mi vlastně ani extra nefungovali, jo, protože to moje publikum z mýho pohledu vlastně na něm není extra zvědavý. Jo, vlastně a hledají trošku něco jiného, než přesně influenci. Takže asi jako je to o tom, že přesně přitahuješ takový publikum uh, podle sebe, nebo podle toho, jak to děláš. A... Ale ono jako potom si tam, já to asi znám taky, že jo, potom no. si jako nastavit v té hlavě No tak mě je vlastně jako jedno jestli to slyší 10 tisíc lidí nebo 500 lidí, pro mě je vlastně jako důležitý, že ten, kdo to slyší, mu to jako něco dá a jako je mi vlastně jedno, kolik lajků to kde nazbírá kolik to má zobrazení, jo. V mém případě je to super z toho pohledu, že já nejsem závislý na reklamě, uh -huh. takže vlastně nemusím nikde chodit uh, a ukazovat uh, inzerentům, kolik to mělo prostě výkony a podobně, což je možná moje jako velká výhoda, uh -huh. protože prostě nemonetizuju ten podcast reklamou, jo. Já což je možná další téma, o kterém bych se ještě chtěl v krátkosti pobavit. Jak to dneska funguje? Nímáš, že ta inzerce v podcastech je nějak, jako, nějakým způsobem aktuální? Dá se tím jako uživit opravdu jenom z pohledu inzerce? Nebo už dneska prostě si musí ty lidi zaplatit přes nějaký paywall, ať už přes nějakou Hero Hero appku a podobně? Co ti funguje? Já se ještě k tomu vrátím, co jsi říkal. Já vlastně já to monetizují tou inzercí. Na druhou stranu si myslím, že je k tomu dobrý se třeba říct, jako co je dost. Já yeah. věřím, ne, si, nevím, si, jestli, posluchači znají takovou tu teorii Thousand True Fans. Třeba prostě, vlastně, že člověku stačí tisíc oddaných fanoušků, aby se uživil. Jo, je to samozřejmě založený nad tím, že to je fakt těch tisíc lidí, kteří si prostě, když vydáš knížku, tak si koupí a tak dále. Jo, a já tím, že jsem v podstatě jako jednotlivec s nějakým jako mini týmem, tak já přesně já nejsem mediální dům, já jako nepotřebuji mít stovky tisíc. Jo. A plus jsem si vlastně řekl, kolik je dost. A už jsem nevymyslel vyrost nebo překonal takový to, že dost je vždycky víc, což to má spoustu lidí. <laughs> Ale vlastně jsem si řekl, jako kolik je dost. Jo. A pro mě to, kde je proti proudu dneska, vlastně je se způsobem dost. A to neříkám, že bych nechtěla, aby to bylo víc a že nedělám nějaký kroky, aby to bylo víc, ale ne nemám to postavený tak, jako že to musí být víc, jo? protože vlastně i ta reklama v té současné fázi by mě asi uživila a pro mě to taky není jediný zdroj příjmu. Jo? Ale k té otázce monetizace podcastů v podstatě mají lidi tři možnosti nebo ty tvůrci. První možnost je dělat to, co dělám třeba já. Moc lidí to v Čechách nedělá, to znamená prostě reklama. Máš tam nějakého partnera a řekne, že ale partnerem tohohle podcastu je First Class a tady dělá články a knihy a tak dále o tom a o tom a prostě kupte si tady knižku. E, to třeba v Americe je to absolutně jako hlavní způsob, jak ty lidi vydělávají. V Čechách ten trh není moc rozvinutý a moc lidí to nedělá a ty vlastně i jako inzerent máš docela problém si tu podcastovou reklamu koupit. No, je to je jeden ze směrů, na který já se koukám, ale ty vlastně pokud jsi jako velká firma a chceš se něco propagovat v podcastech, tak pro tebe je dneska relativně těžký jako najít si ty podcasty, vytipovat si, jaký jsou dobrý, zjistit, jaký má kdo posluchače, kolik má vůbec čísel, protože ty čísla nejsou nikde veřejný. A pak se s nima jako nějak domluvit a je to dneska podle mě spíš v takové krabičce jako influencer marketingu, něco, co tady funguje poslední rok, dva a zažívá to velký boom, jsou ty různý paywally a i v Čechách vlastně tady těch platform docela dost, Hero Hero, Gazety, Stopiky a Patreon. A v podstatě tam z mýho pohledu, já jsem to trošku testoval, jediné, co funguje, je dát lidem něco exkluzivního, nějaký exkluzivní obsah, za to, že ti přispívají nějakou pravidelnou měsíční částkou. Hmm. No, spoustu českých podcastů vlastně už na tom vydělává jako 100 sto nebo stovky tisíc. No, jako ty top český podcasty, prostě tímhle způsobem je jejich hlavní monetizační příjem. A ten třetí způsob, jak to monetizovat, je prostě používat podcast jako nějaký marketing nebo komunikační, komunikační kanál, kanál jasně. na tvoje služby nebo produkty. Jasně, jo, jasně. A vlastně jako něco mezi tím, dá se to trošičku kombinovat, si myslím, ale spíš mám zkušenost, že je dobrý si jednu tu, jeden ten způsob jako vybrat a, a dělat to s tím. Hmm. Když si vzpomeneš předtím, než se začal tvořit podcasty, jak se změnil tvůj pohled na úspěch? No hrozně moc asi, víš, jako ono na jednu stranu, už jsem, už jsem dělal spoustu rozhovorů s těmi lidmi, kteří ti řeknou, že teda jako prodali tu firmu a vydělali ty miliardy, až tam to štěstí, štěstí není. A přesto, že tyhle příběhy si myslím, že je hrozně těžký, když je slyšíš, se je fakt jako nějak interně vstřebat. Protože přece jenom jako tu vlastní zkušenost úplně nehradíš, tak já mám třeba pocit, že už jsem to vlastně slyšel tolikrát, že již jako, jako že vlastně úspěch je pro mě dneska spíš nějaký vyrovnaný v těch životních rolích, zatímco takový ten běžný obrázek úspěchu, ty lidi, o kterých čtem v tom Forbesu a tak dále, jsou lidi, kteří jsou třeba extrémně úspěšní třeba v tom biznise ale velmi často, když se až pod pokličku nebo s ním mluvíš dost dlouho, nebo, nebo vlastně slyšíš u nich ty příběhy, tak zjistíš, že to má ohromný daně často právě v těch vztahách, že jo, v rodině, ve zdraví, často a tak dále. Jo. Sice ve Ferrari, ale nevím, jak se ne jmenuje moje dítě a jsem po druhý rozvedený. No. A to je Halo. úspěch a štěstí. Přesně tak, no. A bohužel, jako to je, ono je velmi jednoduché se v tom porovnávat. A jedna z kapitolů v knížce je i porovnávání, protože vlastně je to jako velmi přirozený, my nějak máme furt tendenci se porovnávat, že jo, a ono prostě jako v tom žebříčku nebo v tom autě se porovnává mnohem líp než jaký máš vztah s dětma, ještě lesě, no. nebo jak spokojený máš večery se svojí partnerkou, nebo tady v těch věcech. No. Uh, já jsem rád, že jsi knižku zmínil, ty jsi mi ji díky moc. Uh, já musím říct, že už jsem ji dostal dřív, než jsme se potkali, <laughs> <laughs> ale ty jsi mi ji taky, takže díky, dosty ji ještě neviděli, tak proti proudu, od Dana tržila. Uh, jak dlouho jsi to psal? to není jako to není úplně jako tenká knížka, jo. Prostě tam je jako trochu práce v tom je, když se na to podívám. No vtipný je, že on když se to dal do sazby asi 14 dní předtím, než to měli do tiskárny, že se to psalo na kousky, tak ta knížka měla 750 stránek, jsme zjistili, a oni říkali, no to, tak to je hrozný, že to by muselo stát 800. Kači, takže máš druhý díl. No, ten plán bylo rozdělit to na dvě knížky, já jsem řekl, ne, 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 to by bylo špatný, kdyby byly dvě průměrné knížky a vlastně za 14 dní jsme to o dvě se stránek seškrtali, takže to zůstalo 550, na kterých je to teď a víš co, ono tím jako sekáváním často získáš to, to zlato, ale, ale ten proces toho vzniku trval dva roky, ale nebyly to dva roky práce, jo? byl to nějaký jako postupný, kdy ze začátku jako velmi postupný, ke konci to hodně zintenzivnilo, samozřejmě taky tím strachem. Já jsem si říkal, víš, jako, že teď to vydám a se tím co ten podcast, když se ti nepovede, tak pak uděláš další tři dobrý a, a ty lidi na to zapomenou. U té knížky tam už si říká, že hele, ty už se neodpářu, takže samozřejmě ke konci ten tlak z toho, aby si to prostě ty lidi, kteří poslouchají můj podcast, nekoupili a neřekli, No tak to je byl Boss. měl zůstat podcastu kluk jeden. <laughs> Bylo to <řekne> docu... někdo? <laughs> no zatím osobně mě ne. <laughs> Ale já věřím, že nakonec se to podařilo docela vyšejpovat a, a vlastně, hmm, hele, ono to začalo fakt jako s jednoduchým motivem, pojďme prostě vzít ty nejlepší rozhovory za, ty, za těch sedm let a nějakým způsobem je přepsat a seditovat. Hmm. Já jsem velmi rychle nabil dojmu, že to vlastně je takový línej způsob, jak udělat knížku a že to vlastně nechci udělat líně, když už budu dělat tu knížku. Takže jsem to vlastně ve výsledku udělal tak, že jsem se podíval na těch 180 rozhovorů nebo kolik. A vlastně jsem tam jako vypátral takových asi 11 témat, který mám pocit, že se, že se tam často opakujou. Jo? Který vlastně jako na který narazíš znova a znova s těmi úspěšnými lidmi. Já jsem si tomu řekl nějaký jako pilíře dobrýho života, ale to je jedno, ale vlastně jsem tam vzal těch 11 témat, Kdy to začíná od sebepoznání, protože těžko jako budeš mít nějaký úspěch, když vlastně nevíš, co úspěch znamená pro tebe a co je ten tvůj úspěch hmm. přes prostě přesně vztahy a nějaký vytváření si smyslu v práci a v životě a neporovnávání se až po třeba finance a podnikání. A tady kolem těch jedenácti témat jsem vždycky vlastně sepsal to, co jsem se naučil od nich já a to, co v mně v tom životě fungovalo a doplnil jsem to těma rozhovorama, které jsou jako hodně sesekaný a ideálně co nejvíce jako odstraněný. Řekněme když... vyextrahovaný, vy vy no. informace. No, protože on, když přepíšeš ten podcast jako do textu, tak za prý je to nečitelný a za druhý to má tři stránky. No, no takže já jsem se to fakt snažil jako posekat, aby tam zůstalo těch 10% toho zlata a, a ta vata šla pryč a vyextrahovat z toho ty věci, které hmm. jako podporují ten můj názor a říkají, hele, pokud chcete mít dobrý vztahy, tak, tak ty lidi, kteří o tom něco vědí, říkají tohle a tohle. Já musím říct, že už jsem několik knih osobního rozvoje přečet, protože pro mě to je prostě kategorie osobního růstu. Jo. A vlastně jsem postupem času zjistil, že nejvíc mě baví knihy, které nemusím číst od začátku do konce. Jo? Takový, což jako je většina knih osobního rozvoje, protože vlastně, když ji otevřeš dekoli uprostřed a začneš se do nějaký kapitoly, tak ji to vlastně samo o sobě dává smysl. Jo? A tohle mě na té knižce jako fakt baví, jo? že prostě já ji mám na stole a kolikrát prostě nemám nějakou inspiraci, ať už pro tvorbu podcastu nebo nevím, prostě mám nějakou blbou náladu, tak to vlastně jako otevřu. A teď jako si přečtu jednu otázku tady a říkám, aha, to je dobrý. Mám vlastně pravdu. Jo, takže to mě jako na tom baví, že opravdu je to jako jedna z těch mála knih, kde můžu teď jít a uprostřed se jako začíst a něco se jako zajímavého dozví, dozvědět. Co se mi tam určitě líbí, jsou takový ty, já nevím, jak to nazvat, jo, takový to tvoje, devět ano. věcí, co si odnáším z tohohle rozhovoru, jo, tuhle lekce jsem si odnesl. takové takový to shrnutí, což je zase jako fajn, že si to člověk může nějak uvědomit s čím já jako hodně bojuju a na co jsem se chtěl zeptat i tebe, tak to je přesně takový, to, když si něco zajímavého čteš, nebo i v podcastu si již nějakou myšlenku a říkáš si, no jasně, že jo, tohle přece vím, jako to není atomová věda, to není Aha. nic nového, že jo. My to všechno vlastně jako víme, že jo. Jako, jo, jo. Tlustá holka ví, proč je a zná 58 diet, ale stejně nedokáže zubnout, jo, protože to nedokáže žít, to, co ví. Co tobě pomáhá to žít, to, co tady teďka si napsal do té knížky? Mně napadá, že to je takový to, že vlastně on to všechno uh, jednoduchý, akorát není snadný, že? No jasně, no. <laughs> a to je to je, to je, to je, úplně přesný. Ale jako. Jo, jo. Uh, hele, mě to pomáhá přesně, já vím, co myslíš, to, že některé věci prostě slyšíš desetkrát a říkáš si, že to je úplně jasný a pak to slyšíš po jedenáctý a slyšíš to v tom správném kontextu nebo ty jsi v té správné situaci nebo se něco stane a najednou ti to do docvakne. Jo? A já vlastně jako nevím, jak tady to hekovat. Já jsem taky sem způsobem trošku bojoval s tím, že jsem si říkal, hele, já nepíšu nic nového. Hmm. Jako to bylo všechno řečeno. Tak ono upřímně, 99% knížek osobního rozvoje není o ničem novém. Jo? Je jo, to napsané jiným jazykem, možná z jiného úhlu pohledu, s nějakým jiným příkladem, ale vlastně je to dost často to samý do kolečka, když se na tím člověk jako zamyslí trochu z nadhledu. No, jasně, přesně tak. Jo. Takže já jako v některých oblastech upřímně jako škrávu po, po, povrchu, přesně jako vztahy a tak dále, jo, smysl v práci, životě, to jsou přesně, já tam mám 11 oblastí, na kterých podle mě jako vznikají přesně ke každý té oblasti jako samostatné knížky, já to velmi tak jako, to, ale je to prostě tak jako si to připomeň a teď je to třeba docvakne a já jsem rád, že ty si řekl, že tebe to baví, že to jako vlastně nemusíš číst, číst od začátku do konce, protože mě předtím třeba Tomáš Baránek z Melvilu varoval, že tady ty knížky vlastně taluk nefungují prodejně, protože tě to jako nepřitáhne, ty to nepřečteš celý a tak dále. Na druhou stranu já to mám vlastně velmi podobně jako ty, já tady ty knížky mám taky celkem rád, takový ty jako jednohubky, nebo z tady si můžeš udělat ty jednohubky inspirativní. Takže, ale co mi pomáhá, tak samozřejmě něco je dobrý dostat do nějakých jako systémů nebo procesů, nebo jakkoliv to říct a prostě udělat si z toho ten automatismus. Na druhou stranu, já v tomhle vlastně nejsem jako extra dobrý, jo, ale já nemám žádnou hodinovou ranní rutinu během, který bych si dal studenou sprchu meditaci, psal si deník, zacvičil si a dělal všechny ty věci, které ti všichni ty lidi říkají, že jsou skvělý, když děláš. Jo, ale prostě u nějakých těch věcí, Uh, už jsem to možná slyšel tolikrát, nebo jsem si to tolikrát vyzkoušel, že mi to tak nějak automaticky dává smysl. A nebo prostě jako dojdeš do bodu, kdy vlastně víš, jako třeba ty věci se přestanou da dařit a ty se zase jako nějak trošku přeprogramuješ, jo, protože. Hmm prostě jako ono se vlastně hrozně těžko mění nějaký věci, když je všechno v pohodě a všechno se daří. Že? No, když nemáš tu potřebu, že? máš tu potřebu, no. Spousta lidí jako ví, co má dělat jako lépe, ale jako ta pohodlnost je silnější než ty, že jo? Teď my máme jako z dětství nahraný nějaké programy, nějaký vzorce, který jako úplně přepsat není easy. Mm -hmm. Často to jako bolí, no. jo? I když víme, že to potřebujeme, a já to znám sám, jo. Přistával jsem kouřit, hubnul jsem 50 kg, prostě to jsou obrovské zásahy do toho tvýho životního stylu, do tvých návyků. Jo. A dneska, když mi někdo řekne, ale prostě nejsem schopný přestat kouřit, jo, žvejkám žvejkačky, a já mu říkám, je to blbost, jako já jsem kouřil tři krabičky denně, zahodil jsem to ze dne na den. Hmm. Jo. A nepotřeboval jsem jako někde skončit na jibce, prostě jenom si to jako nadstavíš v té hlavě. Jo, prostě. Neříkám, že to je snadný. No, jak jste to řekl, to je to jednoduché, ale není to občas snadné. A mě vlastně samotného překvapilo, jak to pro mě pak snadný bylo. Uh -huh. jo, když jsem jako získal tu správnou vnitřní motivaci a věděl jsem teda proč, jako nechci kouřit, uh -huh. jo, tak to vlastně pak bylo strašně snadné. Ale my občas, jako přesně jdeme po tom povrchu, ale podívat se hluboko do sebe a říct si, Hele, z tohohle mám strach, předtím uteču je jako před něčím špatným, že nás to často učili ve škole, že strach je špatný a, a, a chybovat je špatný a přesně tyhle ty všechny vzorce, co nám pak trošku jako brání k tomu vlastně well beingu, že tomu jako šťastnému životu. Jo a na druhou stranu, že jako přiznejme se, jako tady ty věci, ty velké změny se často nepovedou na poprvé, to se povede jako na popátý a na poosmý a někdy na dvanáctý. a prostě samozřejmě teď jako ten člověk, já nevím, si dá tu dietu nebo to novoroční předsevzetí a pak to jako ten 15. den poruší a cítíš se jako špatně, že to porušil a jako víš co, na jednu stranu vlastně to, co jsem se naučil, je, že spoustu věcí je jako o tom velmi tenkým balancu. Hmm. No, třes, přesně tady z té věci, ty na jednu stranu jako potřebuješ být se sebou furt trošičku nespokojený a furt trošičku jako mít chuť být lepší. Na druhou stranu to je zdroj nějaký jako frustrace a nespokojení. Že? A na druhé straně přesně potřebuješ jako mít rád sám sebe takový, jaký seš. Jo. A ta spokojená nespokojenost. Jo a, jo a, vlastně ta hrana mezi tady těma věcma je často velmi tenká. Jo. a prostě ty potřebuješ vlastně obě ty části. A teď hmm. samozřejmě přesně jako být jenom spokojený, tak jak seš, když vlastně vnitřně úplně spokojený, když jako není dobrý, že jo. Ukazovat jako, jo, mám se super, je to skvělý, ale vnitřně jako cítím, že prostě jsem mám fakt mizerně a že to nejde, jako to nefunguje. No, na druhou stranu být taky zase takový ten jako feťák toho osobního rozvoje a vlastně furt jako se snaží být lepší a lepší a lepší, taky jako je druhý extrém, že jo, hmm. a taky to není úplně dobrý, protože prostě trošku jako chill, máme jenom tenhle život, jako, trošku jo, si to jo, užij. Jo. Takový to je že, že, lidi si jako ženou pořád za nějakýma cílema, Marian Jelín tomu říká cílový feťáctví hmm. že, na svých přednáškách, a pak teda Teď si by the way vzpomínám na rozhovor s psychologem Petrem Pacherem, jo? který prostě mi tady říkal, no ale tak prostě některý lidi jako musí utratit stovky milionů, aby jako pochopili, že to štěstí prostě na tom vrcholu je někde jinde. A pak vlastně zjistí, že tam jsou úplně sami a jsou úplně sesypaní a cítí se mizerně i přesto, jako, že mají za sebou obrovský úspěchy. Jo. Takže... A je to často jenom důsledek toho, že neprožíváme svoje emoce, potlačujeme. Jo, a vlastně dáváme na to, co nám sugeruje naše okolí. Jo. Ať už tím tlakem na výkon, tím být jako dokonalý, že jo. Hmm. což možná ta současný prostředí trošičku podporuje, ať už jsou to sociální sítě a podobně. Jaký ty máš na tohleto pohled, na tu současnost, jakoby řekněme moderní svět, uh, moderním pohodlným světě žít? No mm. Jako, já jsem třeba u té knížky přemýšlel, proč se vlastně na podcast jmenuje Proti proudu. No, protože ono to těch sedm let zpátky nebylo jako me nějak mega promyšlený a meta promyšlený a tak. Ale vlastně ve chvíli, kdy ten hlavní proud, ten mainstream dneska, je, že já nevím, 90% lidí je nespokojeno ve svý práci, zvedá se prostě míra sebevrážd, všech možných nemocí, obezity, ničíme naší planetu a tak dále, tak jako vlastně v tom, s tímhle samozřejmě spokojný nejsem a v tom je možná jako to jít proti proudu. Já si nemyslím, že plavat proti proudu je vždycky dobrý. Prostě pra, jako jít proti proudu je namáhavý, co se budeme povídat. Jo. Takže jako v něčem je samozřejmě dobrý jít po proudu, ale v některých věcech si myslím, že je prostě potřeba si nějak jako zvolit alternativu a vzít si to jako do svých rukou. Jo, ale zase, jako každý jsme trošku jiný. Pro mě je třeba trošku snadnější jako vymezit se nebo dělat si ty věci po svém, protože já si myslím, že od přírody jsem věci měl trošku jako víc na háku a bylo mi trošku jedno, co si o mě lidi myslejí. pro někoho je tohle třeba těžký, protože je jako vychovaný, takže jako záleží, co, co se si o době... nás řeknou. Že jo? jo co ty sousedi si myslejí a že nemůže mít tady teda pověšený ty, já nevím, to prádlo z okna, protože ty sousedi si bude myslet, jaký jsme ty. Jo? A tohle vlastně já jsem nikdo moc nechápal, naštěstí jsem tak neměl, takže mě to bylo jedno. Uh, druhá věc, která mě třeba v tom pomáhá, je, že jsem vlastně od přírody docela línej a, a tím, jak jsem vlastně na volný nozeného podnikatel, tak ty vlastně vymýšlíš ty způsoby, jak si jako nedovolit být línej, že jo? jak jako přemoc toho svého, teď jako nikdo tomu říká, já nevím, ego nebo nějakého toho svého slona, nebo jakkoliv tomu chceme říkat. Ale to jsou takový ty, prostě ty drobní heky, který jako přesně, jak jsi říkal, no, tak jako chceš chodit cvičit, to, tak já nevím, tak si zaplať prostě trenéra na měsíc dopředu a dej se to do kalendáře a už máš asi jako menší šanci, že tam jako nepřijdeš, že jo? jako na mě třeba peníze upřímně fakt jako fungují. Mm. A teď jako na každého funguje něco jiného, na mě třeba vyhazovat peníze, jako já jsem na to docela škrt, jako to, to, to se mi fakt nechce to jako radši teda to podvýužít. Je pravda, že já když jsem cvičil, taky byla taková velká motivace. ne Ani ne asi ty peníze, ale hmm. to vědomí, že když mám dohodlýho toho trenéra, tak vím, že na mě už čeká. Jo. Víš, jako tam prostě ho nechceš jako mu plejtovat s časem, že jo, prostě. Jo? I když jako OK, tak přijdeš o pár stovek, jo? nebo kolik máš no, dohodlýho s tím trenérem. Ale mě vlastně jako, pomáhalo to vědomí, že tam na mě někdo čeká, jo? tak tam prostě jdu. Jo. A když jsem ho neměl, Jo, a řekl jsem, naplánoval jsem si dneska v deset si udělám pauzu a jdu prostě bušit do posilovny. Hmm. No nešel jsem, že jo, protože hmm. přesně přišla nějaká jiná priorita, někdo zavolal nebo něco a najednou čtyři odpoledne, tak jsem zase nešel. Že jo? Jo, to jo. samý kamarád mi prostě říkal, uh, no to je hrozný, že jo? já nikdy nezubnu, protože já chodím do práce každý den kolem cukrárny a já se prostě neudržím, já si prostě vždycky ráno kupím dortík. A já mu říkám, ty jo, tak proč nezačneš chodit kolem posilovny? jo, <laughs> jo. prostě, jo, že my jako snadno omluvíme to, proč něco nejde, ale nezamyslíme se nad tím, proč by to jít mohlo a jak to udělat teda jinak, tak si prostě zvolenou cestu. Tak když víš, že tohle to vždycky jako někam stáhne po proudu, vlastně, že jo, hmm. tak zkus přemýšlet nad tím, jestli někde nějaká odbočka bys musel chvilku padlovat proti, jo. Jo, ale jako třeba, víš, já třeba úplně jako bizarní příklad, ale já furt občas hraju 20 let starou hru, Age of Empires 2, furt mě jako baví. To ale, tam mě hrozně bavilo. Jo, ale jako já vlastně vím, že mě to furt baví, takže já to mám udělaný tak, že já mám jeden počítač, fakt starý, na který mám jenom ty Age, a který prostě jako jenom ho zapnout, zapojit všechno a tak, trvá jako 15 minut, než to nahodíš. A To už si fakt rozmyslíš, jestli jako absolvuješ celý ten, celý ten proces, aby jsi se jako na chvíli zahrál, víš, a zbavuje tě to takového to impulzivního rozhodnutí, tak teď se mi nic tak teď si jako na 20 minut zahraju. No, protože už vlastně si tam vytvoří nějaký třeba umělý překážky. A tím neříkám, jako, že nehraju nikdy, ale už si jako zahraju jednu za 14 dní, když mám jako volný večer a, a stojí mi to teda těch 10 minut jako přepojím, monitor a všechno jako udělat, abych se mohl zahrát. Když se zamyslíš dneska nad těma všema rozhovorama, skvělýma myšlenkama, inspirativníma lidma, který jsi potkal, který si ti vybaví jako úplně první, že ti fakt dal do života nejvíc? já jsem na tuto otázku často říkal Petr Sikora z dobrýho anděla. Hmm, to byl dobrý rozhovor, já si pamatuju a myslím, že jsem se ho poslechl jako několikrát. Hmm, ten vlastně jako Petr je pro mě takový mm, vzor možná nějaké skromnosti, a i toho, že když ty jako peníze máš, že vlastně přirozená pokora. Přirozená pokora hrozná. No, Myslíš, že tohle je nějaká vlastnost, která dneska mnoha lidem chybí, ta pokora. Hmm. Ale já se jako bojím vlastně jako mluvit o mnoha lidech, jo? protože vlastně nevím, protože jsem, jsem vědomý toho, že jsem v nějaký bublině a vlastně jako nevím, jaká je většinová populace. Jo? Takže možná jo, ale, ale nejsem si jistý. U těch rozhovorů napadá mě poslední dobou, mě bavil ještě hodně Josef Dvořáček ze Zonentoru. Mm -hmm. Zase takový já nesiznám příběh Zonentoru. Uh. Mimochodem jsem nedávno se s někým potkal se toru, což je vtipný. No. no vlastně já jsem, tu firmu pořádně neznal, vůbec nevím, že to je česká firma. a, no, a tenhle no, rozhovor no. jsem si poslechl taky a byl fajn. No. Přesně, česká firma, která vlastně jako dělá všechno v biokvalitě a oni zajímaví, oni vyrábějí čaje, koření a tak dále a oni třeba řekli, že nechtěj, nechtějí, být v supermarketech. Hmm. Což je hrozně pro spoustu lidí, jako pokud jsi teda podnikatel a supermarket ti nabídne ohro ohromný odbyt, tak to bys měl zít. A oni si řekli, hele, ale my bychom vlastně nesehnali dost kvalitní suroviny, aby jsme, aby jsme to udělali. A to by znamenalo, že bychom teda, kdybychom šli do těch supermarketů, museli kompromitovat naši kvalitu a museli bychom zhoršit kvalitu. A oni si řekli, a to my vlastně nechceme, tak my radši budeme růst pomaleji a dlouhodoběji. A, a mně se tohle hrozně líbí, víš, jako hmm. že, není že. si řekneš, suma. jak velký chceš být a toho se prostě držíš a nenecháš se zvyklat tou vidinou Velkého růstu. No, tam, jako ta mantra toho růstu, jako furt všechno musí jít nahoru a furt musíme vydělávat víc a víc a být větší a větší. Jako nemusíš. Nic neroste do nekonečna, že jo? No, ale tak, jako, ale tak jako samozřejmě chápu u těch, kterých těch startupů, nedávno jsem přesně mluvil se s někým z rohlíku a já mu tohle říkám, že že mi to líbí a on říká, no ale my prostě jako ten rohlík to musíme valit, protože my se bojíme, že pak přijde prostě to Tesco nebo ten Lidl a převálcuje nás, hmm. tak my musíme jako udělat si dost velký náskok, než prostě oni tam přijdou. Já říkám, jako chápu to, prostě u některých biznisů to tak asi je, ale prostě je dobrý si říct, jako jaký jsem člověk a jako, jestli ten drive máme, já třeba vím, že nemám jako drive na to, abych dělal tohle a budoval takhle jako miliardový firmy hmm. a valil to tímhle způsobem. Ale jak je jako fajn si tohle vlastně říct, jako přímo. To, že? Jo. My máme takovou tu tendenci, ty jsi to zmínil, že mluvíš o tom i ve své knížce jako to porovnávání jo. se. Ale nejenom to, že jo? Ono je to i takový to hodnocení lepší horší, dobrý, špatný, jo, prostě, to je to samé jako s těma emocema, když si že prostě, strach je špatný, pláč je špatný, tak se mu jako vyhýbám, a jako není, prostě je tady z nějakého důvodu, má to nějaký svůj smysl, tak předtím jako neutíkej, protože to stejně dožene, jo. A možná tohle to si říct v jakýkoliv oblasti toho života a přijmout to, ale prostě já to mám takhle, jsem s tím jako v pohodě a jestli někdo má potřebu prostě vydělávat miliardy a růst do nekonečna je to OK, já nemám potřebu to hodnotit. Jo, prostě. to třeba může něco dát, že se naopak podívám, co se mu nepovedlo a můžu se z toho třeba něco naučit. Jo. jo, přesně. To jako je jedna z message, který se taky snažím vlastně do toho podcastu dávat. Víš, jako mě vlastně baví se bavit o podnikání, protože mi to přijde jako super způsob, jak si ten pracovní život postavit na nějakých svých silných stránkách a tak dále. Na druhou stranu vlastně si myslím, že by se to nemělo úplně glorifikovat, víš, hmm. a že pokud prostě nikdo, někoho baví se povídat s lidma a vařit kafe, tak je naprosto v pohodě s tím, že prostě je jako dobrý barista a pracuje v kavárně. Přesně tak, no. Jo, já to můžu asi, protože mám že doma kluka, který je teďka na střední škole, hmm. jo, a my už vlastně na základku jsme dávali na SCIO školu, kde ten přesně přístup k tomu vzdělávání dětí není takovej to, ale musíš mít jedničky, jestli chceš někam dotáhnout, ale spíš takový hledej svoje silné stránky, objevují svoje talenty, koukej na to, co, co tě jako zajímá, uč se prostě poznávat sám sebe, ať jako v té deváté třídě teda víš, co chceš dělat. Hmm. A nám prostě jako v deváté třídě přišel jako sebevědomě jako syn a říká, jdu na instalatéra. Hmm. A říkám, vlastně má to smysl, protože se šikovný na ruce a vidím, že jak malé si máš u, jako chvíli učit a, a něco jako někde vy, vy, vyčítat a podobně, tak ti to prostě nebaví. A, a, vlastně víš, že je v tom šťastný. Jo. Hmm. A kolik z nás tohle jako dokázalo, že v devátý třídě? Přijít jako za rodiče a říct, já chci dělat tohle. Já tolik lidí, já, tak moc lidí jako neznám prostě. No. Ne, já vůbec, že jo, pak, pak přesně ještě jdeš ideálně na co, na co jako obecnější, střední, abys to ještě odložil. A pak já jsem dokonce šel na takovou tu klasickou jako ekonomku, která si myslím, že tě taky vlastně jako nepřipraví jako na podnikání rozhodněné A je to jenom takový to jako odkládat rozhodnutí. Hmm. Jo, na druhé straně prostě přiznejme si, že je to i v pohodě, protože já si myslím, že nás bude poslouchat jako spoustu lidí, kterým bude třeba 30, 40 a budou si říkat, hele, já vlastně vkur nevím a je to úplně v pohodě, tak jako ne, prostě cestě. jako zase, jo, není se z toho potřeba vlastně jako hroutit. Zase můžu navázat na ten můj minulý podcast o Olenou Čermáku, ona to vlastně říkala, já jsem 45 nevěděla, vlastně proč jsem tady. Mm. jo. A užila to rozhodnutí skočit do prázdna. Dneska je mi prostě přes 50. Jo. A vůbec nepřemýšlím o důchodu. Jo. Prostě dělám něco, co mě baví, jsem toho plná, podnikáme s celou rodinou a jsem vlastně jako konečně opravdu jako šťastná. A neměřím to penězma, to já si myslím, že je nějaký stav, řekněme, bytí. Mm. que es como... bychom možná všichni chtěli, ale přesně tam máme takový ty bloky, že jsme si vzali vzorce. Vystuduj, najdi si práci, teplý místo a buď šťastný. Že jo? Prostě, pak chodíme do těch korporátů, kanceláří. A chceme být stoprocentně času šťastný. <laughs> jo, jo, jo. A na to jako nejsme, že jo? Jako, no vlastně. jako, od přírody prostě nastavený. Že jo? Ne, vůbec prostě. to je jako další takový ten mýtus, že jo? který jako, jsem si sám začal uvědomovat až v poslední době. Už to vlastně není normální, jako být fur šťastný. A teď jsem nedávno měl kluky z Brain VR, který říkali, že evolučně to vlastně není normální a že docela hezky to vlastně definovali, že to štěstí by měl být spíš nějaký vedlejší produkt z toho, že asi děláme něco správně a hmm. že to není ten cíl, že to je jako, to je jako vedlejší produkt. No, takže jako je tohle určitě zajímavý, ale přesně jak si říkal, mě k tomu napadá ještě jako téma, jako já jsem to nazval v té knížce, myslím si, že přemýšlení v dlouhodobém horizontu, ale je to takový to, jako přemýšlet ne co mi to přinese dneska a zítra, ale třeba co mi to přinese jako za pět let, to, co dělám. Jo. Hmm. A je to samozřejmě zase těžký, ale e, já si myslím, že to je hrozně důležité přemýšlet takhle jako daleko. Zase musí to být o balanci, jo. nesmíš jako si přesně jako všechno škrtit, že za deset let to to. Ale prostě týk, ten život je dlouhodobá hra. Jako jak říkáš, jako o důchodu, já nevím, no, tak ta, jako naše generace už si to uvědomuje, že <laughs> asi jako za prvý prostě ten svět se bude tak rychle měnit, že tu kariéru nejspíš jako změníme dvakrát, třikrát, klidně čtyřikrát jako za ten náš život a bude to musí být naprosto normální. Takže jako přesně tady ty metaskily, jako poznat sám sebe a dokázat si najít své silné stránky a dokázat zjistit, co mi jde a co mi nejde, jako budou extrémně důležitý. No. Hmm. Uh, ty máš doma taky malou holčičku. Uh, jak ty na tímhle tím letím přemýšlíš? Jo? Na, tím, na tu její budoucnosti, jaký máš? Protože ty na ní máš vliv, že jo? Prostě my si to měli, jako rodiče neuvědomujeme, ale my těm dětem předáváme jako ty vzory chování. A ona, kolik je tvý dceři? Ty dva roky, tři roky? Čtyři už. Tak. Čtyři už hmm. jo? Což je jako takový to období, že jo, kdy prostě ty děti nás mají za ty bohy, řekněme, a všechno, co vidí, že my děláme, tak je jediný a správný. Uvědomuje si tohle, když uh, prostě se svojí dcerkou ty si říkáš, takhle se přes ní nemůžu mluvit, tohle nemůžu dělat, abych ji jako tím neskazil. Jo, jako na jednu stranu jo, a samozřejmě je to takový jako i výborný zrcadlo, víš? jako když koukáš do toho telefonu před ní a říkáš si, hele, vlastně jako chci, aby tady jako vnímala, jak já jsem vedle ní, ale vlastně si koukám do telefonu a jako je to něco, co jí předávat, jako nějaký vzorce, ale svým způsobem si zase jako myslím trošku, že to je vlastně jako víceméně jednoduchý, že jo, a když se koukneš na to, co říká většina lidí od jako Gábora Matého a takhle, tak v podstatě ty děti tady v tom věku potřebují jenom nějakou jako lásku a podporu a bezpečí. Že? Hmm. Jo, a zase je to samozřejmě těžký, protože pak dojdeš do toho věku, kdy musíš nějakým způsobem nastavovat hranice a teď se tam jako bije, kde je jako láska podpora, ale nastavení nějaký hranice a tohle jako můžeš a tohle už nemůžeš. Ale samozřejmě si to nějak, jsem si toho nějak vědom, ale spíše to teď fakt jako prostě jako jako dát jí ten pocit jako tý lásky atd. a tak dále a nějakým způsobem ty věci řešit v klidu a nenechat se prostě jako moc rozhodit. <laughs> Kde bude proti proudu za pět let? Uh, no, já ti vlastně nevím, jak na to odpovědět. Jo. Já bych chtěl, aby z protiproudu možná jako bylo něco, něco většího, nějaký prostě brand, který prostě lidi mají spojený s nějakou kvalitou a s kvalitníma věcma určitě bude dál fungovat podcast a tam vlastně nevím, jestli se toho tolik změní. Já s tím jako občas experimentuju, občas zkouším nové věci, ale ve své podstatě se ten formát zaslouží nezměnil z těch 6 7 let. Hmm. Spíš poslední dobou trošku přemýšlím, viděl jsem nedávno rozhovor se Setem Godínem, jestli ho znáš, a on vlastně mluvil o tom, jak o těch věcech přemýšlí tak, že vždycky jako chce získat dost důvěry, aby mohl udělat další smysluplný projekt. A já jsem o tom začal taky takhle přemýšlet. Víš, jako takhle jsem tady 6-7 let dělal nějaký podcast a díky tomu jsem získal dost důvěry, abych mohl vydat knížku. Teď jsem vydal knížku a možná díky tomu získám jako to z důvěry lidí, abych mohl udělat jako další věc. A já v tuhle chvíli nevím, jestli to bude konference nebo nějaká offline akce, nebo jestli to bude něco úplně jiného, nebo co to vlastně bude. Ale vlastně jako snažím se ty věci přesně dělat nějak jako hodnotově, nějak jako dlouhodobě, nějak tak, jako, jak věřím já, že to dává smysl. A zase jako tolik neřeším, co to přinese. Jo. takže jako proudu bude asi vždycky něco, i kdybych vlastně dělal úplně něco jiné než podcasty. Hmm. Jo, že jako to, že se živím posledních šest let podcastama, neznamená, že se nikdy nebudu dělat něco jiného. Já jsem mu vlastně dost otevřený a snažím se jako moc nezavírat do té krabičky, i když teď je to stále něco, co. Vlastně... Teď jsem podcaster a takhle můžu. <laughs> jo, jakože, hle, momentálně mě to vlastně furt dává smysl, furt mi to vydává peníze a hlavně to baví. Jo. Dělám furt práci, kde se učím nové věci a v úzovkách jsem placený za to, že si povídám se zajímavými lidmi a ptám hmm. se na věci, které mě zajímají. Jako dream job, nestěžuju si, jo, ale třeba, hle, v posledních letech jsem začal dělat podcast o energii it so vlastně mě zašla jako do zajímat energetika, jak to vlastně funguje a jak je možný. Teď už to teda zajímá hodně lidí od Bohemia Energy a války, ale mě předtím jako přišlo zajímavý za jak to teda je. Jako protože víš, jako jedn... bylo to hrozně vyhrocený, ta debata. Na jedné straně si měl ty lidi, kteří říkali, hele, uhlí je peklo, pojďme ho zítra zakázat. Na druhé straně byli ty lidi, kteří říkali, uhlí je vlastně levný a dobrý, pojďme ho jako že ho máme dost. To jsou takové ty dva extrémy, že jo? A ty dva dva tím najít balanc, což je vlastně celou hmm. životní práce, No, ale hlavně ta energetika je Fakt jako složitá. Jo? Takže vlastně pak, když jdeš do hloubky do toho, jak funguje distribuční síť a přenosová soustava a, a, stabilita sítě a spoustu dalších věcí, tak vlastně zjistí, že ta odpověď jako není tak jednoduchá. Hmm. No, a mně přišlo zajímavé, že něco tak kritického, vlastně, co se bude úplně očividně muset úplně přetransformovat, mířej do toho jako stovky miliard eur, a nikoho to skoro nezajímá. No, teď už jo, teď se to jako změnilo z ten poslední rok, dva. Takže já jako vlastně to beru tak ten život, že já se jako snažím furt něco učit a sbírat si takový ty jako puclíky. A beru to tak jako, že čím víc mám puclíků, tím jako hezčí nebo lepší obraz toho dokážu sestavit. A víc příležitostí. A víc, a víc příležitostí. A mám to i tak, že prostě pokud za pět let nebo za deset let budu dělat něco jiného, a já nevím, ať už to bude ve vzdělávání nebo v energetice nebo v klidně v úplně čím jiným, tak vlastně to protiproudu je pro mě taková srdcovka, že bych furt Víš, jako i kdybych přesně jako jednou za měsíc si večer pozval nějaký, někoho domů a popovídal si, že v tom módu to asi vždycky nějaký způsobem zůstane. Hmm. To je takový to, že to vlastně děláš víc na ten pocit, než na ten výkon. Že jo? Prostě. Což možná nám často chybí, když něco děláme a teď nevidíme, jak rostou ty čísla a všechno, že jo? všechno jedno se snažíme měřit, ale jako ignorujeme ty pocity, což možná je právě to, proč pak nevydržíme. Že jo? jo, jo, a na druhou stranu víš, jako už teď vlastně chodí i ta samozřejmě ta zpětná vazba tu a tam, kdy ty lidi vlastně tu a tam potkáváš lidi a, a já těch jako celebrity momentů mám docela málo, ale to mm. tam se to stane, jo, že prostě jdu po a někdo mě osloví a řekneme, hele, fakt se fakt mi baví tvůj podcast a, a, na jednu stranu, že ho jako neměl by se s tím neřídit, Na druhou stranu samozřejmě, že ti to trošku jako pohladí, to ego a je ti dobře a máš takový Ale neděláš smysl. to kvůli tomu. Prostě. Neděláš to kvůli tomu, ale je to jako příjemný, příjemný koření toho. Takže mm, já doufám, že mě to bude bavit ještě dál. No. Jaká knížka tě v životě nejvíc ovlivnila? Teda kromě knížky e, proti proudu. <laughs> Hele, tě, e, asi čtyřhodinový pracovní týden. Normálně. tyma Ferise. protože mě to dost změnilo život v tom nahlížení na to, že já jsem si fakt do té doby myslel, že ten život je teda dělaný tak, že jako budeš pracovat a pak v 60 letech si za ty tření peníze budeš teda cestovat a užijíš si a tak dále. A já si myslím, že on byl jeden z prvních, který mluvil o tom, že ale ne, dá se to dělat i jinak, jako dá se to mít proti proudu, jako můžeš vlastně pracovat a cestovat zároveň a, a tak to jako hackovat a, a tenkrát on hodně mluvil díky tomu, že prostě přesně jako byl počátek Skypeu a nějaký zdaný hmm. práce, tak můžeš najímat tady lidi na Filipínách a prodávat to do Ameriky a jako spoustu dalších věcí. A mě díky tomu tenhle způsob podnikání začal zajímat a vlastně jsem si našel podcast, který se jmenuje Tropical MBA a ten je o tom, jak stavět tady ty, oni tomu říkají location independent businessy, hmm. prostě podnikání, který můžeš v podstatě dělat odkudkoliv. A pak mi přišel jednou newsletter z tohohle podcastu, kde oni říkali, že pokud vás zajímá tenhle styl života, tak tady náš kamarád schání svou jako pravou ruku. A já jsem se přihlásil do toho a vlastně jsem byl vybraný jedním takovým Američanem, který měl digitální agenturu malou. A vlastně měli jsme spolu nějaký tři jako koly a ten týpek mi říká, že dobrý, tak spolu budeme pracovat, tak, tak kdy můžeš přiletět na Bali. A já říkám, no tak uh, musím dát výpověď a výpověď je byt, tak, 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 14 dní. <laughs> Takže jsem vlastně všechno ukončil a doletěl jsem na Bali, no jsem se jako s ním potkal a tři, čtyři měsíce jsme spolu cestovali a vždycky na půl dne se potkali někde v coworkingu a pracovali spolu. A pak už jsme pracovali spolu dál, ale každý jsme byli jako jinde. A mě to jako dostalo tady do té komunity a dost mi to změnilo život. Jo? Vlastně ty, ty, jako dva, tři roky tady toho cestování a pracování na dálku pro nějaký osobní rozvoj a růst, byl hrozně důležitý, jo, protože já jako si myslím, že cestování je jeden z nejefektivnějších způsobů nějakého osobní osobního rozvoje. rozvoje. A ještě jako solo cestování, jo, kdy fakt jako zažiješ jak tu samotu, což přiznejme si to, jako je dobrý se naučit být sám, nebo nějak se s tím vyrovnávat a spoustu lidí to neumí. E, tak prostě samozřejmě se dostáváš do spousty jako nepříjemných situací a musíš neustále vystupovat z té komfortní zóny a dělat něco poprvé a být za hlupáka občas a vlastně spoustu jako věcí. Takže mě to dalo hrozně moc a, a vlastně ten prvopočátek byla ta Ferrisová knížka. A on má i podcast svůj a ten vlastně byl taky jako velký vzor pro, pro protiproudu. Hmm. A úplně poslední otázka. Pokud bys měl příležitost dát svému mladšímu já nějakou radu, dal bys mu nějakou? Já svému mladšímu já nějakou radu. Hmm. Ale já bych mu asi řekl, ať se těma věcma tolik nestresuje a prostě jim nějak věří a, a prostě jde si zatím. Já si pamatuju, já jsem takhle právě v Tajsku, kdysi potkal takový člověka, byl jsem na kafi normálně s náhodným cizím člověkem, takový jako starší, asi milionář nebo něco. A já jsem prostě vyprávěl o tom, jak teď o tom životě přemýšlím a tak. A do dneška si pamatuju, že on mi říká, my jsme se loučili a on mi říká, jsi na dobrých cestě. Já hmm. prostě jako správně, vydrž jsi na dobrý cestě. A já si vlastně pamatuju, že ti to dodá takový. Takový jako klid, víš, protože prostě on to trvá, než se dostaví ty výsledky a ty věci většinou trvají díl, než si myslíme. A možná takový to jako nestresuj se nad tím, prostě dělej jako dál to, co ti dává smysl, samozřejmě přemýšlej o tom, samozřejmě jako trošku makej, ale prostě jako vydrž a zbytečně to nehroť. Na dobré věci z... si musí člověk počkat. Prostě. Jo, tak jako hele, smysluplný uh, věci většinou nejsou lehký, protože kdyby byl lehký, tak... Tak dělá každý. <laughs> Ale ne, já ti díky moc za myšlenky, my si mě jsme jako inspirovat. Ty mi přinesl stížku, aby ti rád daroval tady náš uh, časák FC Workshop. Děkuji. Třeba tam taky nejdeš nějakou inspiraci nebo nějakou, nějakýho zajímavého hosta k sobě do podcastu. Budu rád za feedback. A S Super. Třeba se potkáme zase někdy příště Myšlením na vrchol. Moc děkuji za pozvání, Lukáši.